Takže čau lidi, zdravím vás dnešní po dlouhé době, je tady jedno video a vlastně já už musím rychle hrát. Tady to je taková hra, která vůbec nevím, jak se jmenuje. Pillars of Fortune, tak se to jmenuje. A je to hra, kde vlastně nesmíte spát a já tady mám nejvíc OP věc. Ne, on pode mnou. Co je? Týpek mě doslova podkopával, myslel si o mě všechno, ale já jsem nejlepší v této hře, protože tohle je moje hra. Tady v té hře jde o kreativitu, vyznalost Minecraftu a já jsem mrtvej. Tady v té hře nejsem vůbec asi dobrý, dával jsem si začátku asi tak 2 hry. Chci zkušet, jo. Chci zkusit taky v tom. Když jsem to hrál poprvé, tak jako jsem takový nejúplně nejlepší, abych to řekl. Asi tady nedám. Tak co tady? OK, tak to nejde, no. Nevazí. Já se vystavím co nejvíc nahoru a budu tady dělat takový nálet. Budu tady stavět vždycky plošinky svoje, abych vyhrál. Před celý té hře mi jde teďka o výhru. Ne, no, dobrý, můžu to vykopat. No stres, jo, no stres. Dostávám hromadu užitečných věcí, abych byl upřímnej. Ale vypadá to, že já možná i vyhraju. Co pak to je, zombie kuň? Aha. Co to? Sakra. Oj, to se mi líbí. Omlouvám se za ten mikrofon. Já se dám pryč. Ale toto se mi hodně líbí. Toto is very good. A to se mohlo z toho mít netherite, ale nějak je docela těžký v té hře. Tak, krása. OK, mám tady hodně to jsem mohl rozkraftit. Nether scrap. Hustý. No, OK. Kam to zmizlo? OK. Měl bych vyhazovat věci. Proč to zmizelo? Proč? Nedritový boty? Já už si skládám docela dobrý set, jakože. Yes, to je nejlepší. Postel je tady fakt jako mega dobré, protože to zabírá, že 2 bloky. A vy chcete, aby něco zabíralo 2 bloky. Teda vypadá to, jako kdybych tady byl úplně sám. A samozřejmě tady nejsem úplně sám. Lama, tak jsem si dám lamu třeba. Budeš mě ochraňovat, lamo. Mám tady i tady tu kitku. Ale tu kitku vůbec netuším, na co mám dát. Jako abych byl upřímnej. Nevím, jestli tady... No, nechám jí bejt. Vyhodím věci, které vůbec jako nepotřebuju, což je tohle, potřebuju tohle taky nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju, to taky vůbec nepotřebuju, tak to taky nepotřebuju, tak tohle nepotřebuju, proč jsem vyhodil, já jsem se překlikl, ne, jako ty věci mi chodí fakt rychle. Já ani nestíhám dávat pryč. Mechový koberec, kámo, k čemu? Ho tady mám vůbec. Tak to už dělat fakt nechci. Tak, teďka jsem málem umřel. Bože. Ne! Hele, mám pavoučka. To je zajímavý.
OK. Sem si hodím všechny věci, které... No, tady to docela potřebuju. Tady to taky docela potřebuju. Mě docela sere, jak moc rychle... To je jaký sere, to. Že celá prostě vezmu. A úplně s tím udělám úplnou blbost, jo. To mě fakt štve. No, já si sem třeba dveře, vole, druhý dveře. Hodně důležitý jsou. Kámo, já už si skládám celý set, fakt, že jo? Wow. Cože? Vesničana, k čemu tady? K čemu mi asi tady bude? Aha, mula. No jo, vesničan a mula, to je trošku rozdíl, jako. Tamhle jediný týpek, s kterým tady jsem. Já bych se měl připravit na fight, jsem chtěl říct, ale vyhrál jsem. No, protože jsem tady zůstal o 2 hodiny. Hezky, brácho, gratuluju. Moje první výhra, protože jsem kempil a všichni se zabili, protože byli úplně blbí. OK, chápu. Don't fall down. To jsou úplný blbci. Já se jako první nejlepší taktika se vystavět nahoru. Jo, tady to vlastně takhle nefunguje. OK. Tak, krásblok. Tak. To se možná bude hodit. OK, to rozkraftím. To je úplně k ničemu. Wow, to je Eli. Yes. Joj, já jsem úplně zapomněl, že natáčím. Ne, já jsem úplně stichá. Já to nechci už znovu pouštět, ne. Ale budu to ranovat, jdu do něj. Seru na to. Kakám na to. Co? Pošaní, já jdu domů. Já jdu hrát Subway Surfer.